Tak ahoj lidi, já jsem SCZ Demo a tohle dělá Let's Play z Minecraftu. Je to 1.3. V 1.3 jsou bonusové částky, cheaty a všechno povolený. Takže nevím. No prostě teďka se budeme snažit přežít a když to dobře dopadne, tak si založíme už domeček. Možná příští let's play by tady byl se mnou můj brácha, neboli Křen, a já teďka vám tady o tom možná něco mlet, takže no prostě takový. No takže první, co potřebujete, je dřevo, to je základ Minecraftu. Za druhé potřebujete jídlo, protože bez jídla tady nepřežijete, protože když máte zapnutý zombie, tak vám žrádlo ubývá. No a já myslím nevím, prostě vám ubývá, no. Už se těším na 1.4, budou tam brát nějaký dobrý vylepšení, nějaký kamenný ploty, květináče, pak obrázky ze všelijakou výzbrojí, všechno, co si to prostě dáte, to všechno, co jde. No a takový, no. Takže já myslím, že už máme dost dřeva, máme sták a něco. Tak vybereme si někdo pěkný místečko, třeba, nevím, tady bychom mohli nad tím rovnou, ne? Tam hned teče voda, máme štěstí, aspoň, že do toho skočíme, jak se nezabijeme. Tak jo. Takže jdeme stavět. A budeme potřebovat 3 vlny, protože jinak si postel neuděláme. Třikrát vlnu. No. Tak jo. Všechno, co jde tady vyrobit. Takže základní nástroj. Minecraft má ve znaku, myslím, že krumpáč a meč. To jsou věci, které vám v Minecraftu vlastně jenom. To jsou všechny věci, které vám v Minecraftu vystačí. S tím asi poradíte. Hej, železo. Takže no takhle prostě. Musíme si udělat samozřejmě crafting table, což znamená pracovní stůl. No a tam si vytváříte všechny ty nástroje a takový krávoviny. Já nevím proč, strašně se mi líbí to malý dřevo. Takže takže už jste viděli, jak se vyrábí, takhle se vyrábí. Takhle se dělají tyčky, což potřebujete na všelijaké nástroje a my potřebujeme dvířka. Tak. Dveře máme. Také sem položíme, tak. Jde tady samozřejmě udělat ty sklo a všelijaký takový ty krávoviny. No a myslím, že mě vůbec nezdáte, protože teďka jsem novej na YouTubečku. A jestli chcete znát můj Facebook, tak ho dám pod video. A doufám, že když se vám ty videa budou líbit, tak budu dělat další a další a další. Za chvilku to rozmnožím na megální úroveň asi. Hlavně dávejte hodně palce nahoru. No a to bude asi tak všechno, no. No, já nevím, co bych o tom měl vlastně povídat, takže můžeme jít na těžení dřeva. Hele, pejsci, neboli velkové, já jim říkám pejsci. Škoda, že nemáme žádný skeletonský kostičky. Hlavně do nich se nesekejte, protože když byste do něj sekli, tak se do vás spiknou všichni, co jsou v okolí. No a to je špatný. Vidíte, už mi ubývá tameň hlad. Tady mi ubývá. Takže budeme potřebovat papu. Tak. Jak to vidím, tak bych si měl dát asi v kreativu. Nevím, prostě tady v horách schánit nějaký prostě blbce, co mají nějaký stejky, to mi přijde moc blbý. Nebudu vás podvádět.
Ale po čase, když najdu nějaký krávy a budu mít farmu, nebo no, krávy stačí, no tak prostě, nevím no, prostě si to nějak uděláme. Takže jak vidíte, tak doufám, že jsem si vzal ty torče, ano, vzal jsem si torčky. Máme tady nově, jsou tady přidané jazyky, jakékoliv. Prostě jazyky, na který si vzpomenete, myslím. No, to asi tak všechno. No tak já nevím, já bych se měl asi už jít vydat na těžení kamenu. Ne, jde to těžko, jde to těžko. Želízko. No, budeme potřebovat časem. Ale bychom potřebovali teď, ale to vůbec nevadí. Má se spadl. Jo, když dáte shift, tak se jakoby skrčí a už bude chodit tak, abyste nespadli. No, to bude tak všechno. Asi to bych vám měl ještě nakecat tady o tom, tak nevím. Sice nejsem jako noč, Minecraft a takový ti borci na Minecraft, ale snad vám tady ty moje videa vystačí. Samozřejmě budete potřebovat i pec na dělání různých pokrmů, neboli